Takže lidi, vidíte u dalšího videa, takže co se týče, tak dneska jak jsem došel z práce, tak jsem začal hrát GTAčko a už ho mám tak nějak plný zuby, takže jsem si říkal, že bych mohl teďka barvit, takže začnu barvit jednoduše. Jinak co se týče barvení, tak jsem teďka trošku na tom blbě, z důvodu toho, že mě dochází šedá barva. A no, spíš už mě skoro došla, tady je posledních pár, natřu nějaké ty doplňky nebo tak a pak už nemám, takže. No a vlastně byl jsem u nás ve městě v prodejně a tam nemají, tak jsem byl v Dráčiku a tam taky nemají a buď to objednám přes internet, to je jedna možnost, ale zase přes internet jsem to zkoušel objednávat a nedaří se nakliknout adresu pošty, aby mě to poslali na poštu, nevím proč to. Nejde prostě nakliknout. A pak je tu druhý problém a to... Který se na to vezmu štětec? Jo, vezmu si tento. Ten je dobrý. A nebo si zajedu prostě do hry. Zajedu si prostě vedle do města. Tam to mají taky, je to sice hoďka cesty, ale mohl bych si tam zajet ve čtvrtek prakticky. Vypadá to, že bych měl ještě přidat trošku vody. Je to jakési. No. Tak přidám ještě vodičku. Tak. Takže, kde to máme? Už by to mělo být lepší, tak to vyzkoušíme, jaké to je. No, teď je to lepší, jo, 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 dobrý. Takže. Tohle je mnohem lepší. Vlastně dneska jsem byl v T-Mobile, jsem se tam ptal na ten internet, tak mě garantovali nějakou, že za 250 neomezený internet to je dobrá cena. Jako. A rychlost prej je ta nejvyšší. Mně přijde nějak málo, ta cenovka je nějaká moc nízká, mně přijde. I když taky já jsem u nich dlouholetý zákazník, takže vlastně já bych tam mohl mít dobrou jako cenovku, když se tak vezme. No rozhodně ne ten první, protože vlastně teď mám ten 20 MB za sekundu a ostatní jako všechny hry, co mám kromě GTAčka, tak na tom jdou úplně v pořádku, ale prostě GTAčko se seká. Ježišmarja, co je tohleto za štětec, teď to pelicha pro po prvním barvením už. Takže řekněme, že to nabarvím posem, tak jo, to by šlo, jo, vypadá to pěkně, mně se to líbí. Takže teďka se nabarví ještě tady těchto pár částí, já stejně budu barvit ještě jednou, takže to je v pohodě. Jenom musí být ale ta barva. Ne, právě mně se nechce jezdit pro tu barvičku někde dopryč, ale budu muset jet dopryč kvůli jedné blbé barvičce. Nejspíš si tu barvičku asi koupím radši třikrát, i když mohl bych ještě prohledat starou zásuvku. Protože já jsem ty barvičky dávala i do té zásuvky tam, tak to bych mohl prohledat i tu zásuvku. Teda, pardon, zásuvku, skřínku. Tomu se tak říká, zásuvky. Takže, jo. Tak. Tak. To by šlo. Takže to si dám semhle. No a tady mám tu palubní desku. Tady se to musí nabarvit akorát tady. Ten volant půjde, myslím, že na černo, tak ho aspoň teďka nabarvím jednou barvou, ať má někdyby
první základovku. Co se týče toho seriálu Prodigy, co vlastně Star Trek Prodigy, co teďka běží na Netflixu, tak ono je to jako pěkný, že to tam je, akorát, že oni to tam, ten novej díl, co teďka vyšel, tak on tam není český. No česky není, ale on tam není ani s titulkama. A já se na něho nehodlám dívat, když to není ani přeložené, jako. Tak doufám, že ve čtvrtek už tam jako bude přeložená verze. To mě jako celkem sere tady tohle, když to není přeložené. No jako se můžu dívat na seriály aj anglicky, ale já osobně mám radši, když je to přeložené, když už je to u nás přece. Jo, takže takhle. Ještě se to natře takhle z vrchu. Přesně takhle. Okolo toho. Výborně. Tak. Jo, dobrý. Tak, to by bylo. Oh, tady je nářadí a tady je vlastně ten, jo, tak na tom můžu natřít tady tohle. Tak, to by šlo. No a teď se natře tady tahle ta největší část se natře. No vlastně o víkendu jsem se díval na seriál Alien Resident, což je velice zábavný seriál, že vlastně mimozemšťan, co má vyhladit celou zeměkouli, tak při obletu zemí, co vypustí vlast, co by měl vypustit tu střelu na vyhlazení planety, tak blesk zasáhne jeho rotor, jak kdyby jeho vesmírné lodi, a on havaruje. No a vlastně to zařízení, co mělo zničit zemi, tak to se prostě utrhne při nárazu a někam dopadne. No a on vlastně dopadne kousek chaty nějakého doktora, který vlastně tam je, jak kdyby tam bydlí samostatně rybaři a tak dále. No a on mu vleze do baráku, no a ten doktor, když uvidí toho mimozemšťana, tak ho prostě chce jak kdyby zabít, nebo spíš se brání, ale on nečeká, že prostě ten mimozemšťan je silnější než on. Co asi v takové chvíli očekávat? Já bych asi utekl. Jednoduše. Protože když je o tři hlavy větší, tak pochybuji, že bych ho přepral. No a vlastně on jak je, on jak ho přepere, tak ho hodí do prakticky ledové vody, takže ho tím vlastně, když se tak vezme, zabije. No a ale on díky tomu, že vlastně má tu schopnost, tak může se změnit na něho. Takže vlastně pak je jak kdyby jím. No a ve městečku, co je kousek 3 hoďky od té chaty a od toho jezera, tak vlastně umře ten doktor, co tam je, ten místní.
No, on přemezve tu místní věc. Jenže, on je mimozemšťan, on absolutně neví, on ví o zemi jenom pár věcí, takže on všechno hledá si na internetu, jak být dobrým doktorem, aby si toho ostatní lidi nevšimli. Takže je to celkem dobrý seriál. Akorát zase, je to jenom s titulkama, což je celkem škoda. No ale 26. ledna, což je zítra, má vyjít druhá série. Takže už se na to osobně těším. Takže. No a takhle se to teďka nabarví, to nebudu vám, jak to barvím celé, takže se uvidíme lidi u dalšího videjka.